Dobrý den a vítejte na Slavkovském bojišti. Já jsem Lenka Malíková. A kde začneme? Kde jinde, než na Žuráni. Na začátku bitvy se stal kopec Žuráň velitelským stanovištěm císaře Napoleona. Jeden bitvy, 7:30 ráno. Na Žuráni jsou všichni velitelé francouzských armádních sborů. Je tu i Napoleon. A nad obzor se vyhoupne rudé slunce. Výjimečnost chvíle způsobí, že slavkovské slunce se stane pojmem. Jen pro úplnost, bitva se odehrála v prosinci, kdežto my jsme natáčeli v květnu. Možná vás překvapí, že Žuráň není přirozenou vyvýšeninou, ale jde o uměle vytvořené návrší nad hroby z 5. a 6. století z doby stěhování národů. Přijměte nyní pozvání na zámek do Slavkova u Brna, neboli na zámek Austerlitz. Jehož německé jméno je pravděpodobně odvozeno od původních Novosedlic, německy Nausedlic. Barokní zámek je sám o sobě nádherný a má co nabídnout, ale proslavil se zejména díky zmiňované bitvě. Z tohoto balkónu promluvil Napoleon po bitvě ke svým vojákům. Vojáci, jsem s vámi spokojen. Stačí, když řeknete, bojovali jsem u Slavkova a budete považováni za hrdinu. Právě v historickém sále bylo po bitvě podepsáno příměří. Však ve skutečnosti Napoleon nikdy nespal, protože si sebou jako správný voják vždycky vozil svoje polní lůžko. Nenechte si ujít romantickou procházku po zámecké zahradě. Hned vedle zámku si všimněte klasicistního kostela. Je to chrám Vzkříšení Páně. K hlavním bodům celého bojiště patří neodmyslitelně stará pošta. Právě tady se Napoleon sešel se svými maršály, aby naplánoval rozmístění vojsk v bitvě. V blízkosti staré pošty měl Napoleon ulehnout ke spánku po bitvě. A povídá se, že tyhle sklepy vedou až pod Slavkovský zámek. Bitva si vyžádala desítky tisíc mrtvých vojáků a s nimi padly také jejich koně. Ani na ně se na bojiště nezapomíná a připomíná je například tento památník. Zdaleka viditelná je kaple na vrchu Santon, nad obcí Tvarožná. Toto místo si vybral Napoleon jako opěrnou pozici pro své levé křídlo, důkladně jej opevnil a umístil sem 18 těžkých děl armádní zálohy. Od bitvy tří císařů uplynulo už více než 200 let. Přesto zde dodnes potkáte na polích hledače pokladů a na památky na slavnou bitvu narazíte doslova na každém kroku. Celé bojiště si představme jako trojuhelník o rozloze 120 km čtverečních, zahrnující 27 vesnic. V bitvě u Slavkova se střetly největší evropské mocnosti – Francie, Rakousko a Rusko. Ačkoliv francouzská armáda byla méně početná, dokázala za pochodu vyvinout až dvojnásobně větší rychlost a využít výhod terénu. Bonaparte provedl úspěšně takzvaný lví skok – útok na střed spojenecké formace, se kterým spojenci nepočítali. Tehdy pouze 36-letý Napoleon zvítězil a vítězství považoval za nejdůležitější ve své kariéře. Jedna z možností, jak poznat Slavkovské bojiště, je objet ho na kole.
Křenovicích narazíte na maršála Kutuzova, který zde byl v domě číslo 65 ubytován. V Sokolnicích stojí za povšimnutí zámecká sýpka a zámek. Od kaple svatého Antonína Paduánského nad Újezdem sledoval Napoleon pohyb spojeneckých kolon v nížině a řídil závěrečné operace bitvy. Ani na civilisty a vojenské lékaře se nezapomíná. Staré Vinohrady jsou místem, kudy prošli všichni tři císaři, nezávisle na sobě. Ve Šlapanickém kostele bylo po bitvě uvězněno na 400 vojáků a na zámku byl zřízen polní lazaret. V Jiříkovicích objevíte železný kříž a kousek od něj hromadný hrob vojáků. No a tento památník v Telnici připomíná uherské husary. U spáleného mlýna nedaleko Násedlovic se dva dny po bitvě sešli dva císaři, František a Napoleon, aby uzavřeli příměří. Kde jinde ukončit naše putování po Slavkovském bojišti, než na Prateckém návrší? Jde o nejvyšší místo bojiště, kde se sváděly kruté boje, které rozhodly o výsledku bitvy. Na Prateckém kopci byl postaven památník míru. Je to zcela ojedinělý památník, který je věnovaný všem padlým bez rozdílu. Uvnitř památníku najdeme kapli a pod podlahou osárium s ostatky padlých. Nezapomeňte navštívit multimediální expozici hned vedle mohyly míru. Už to začalo, to je ono! Multimediální expozice přináší nevšední zážitek. Dozvíte se, co se koncem roku 1805 stalo a bitvu prožijete nejen s vojáky, ale také se samotnými císaři. Poznáte politickou i vojenskou slávu napoleonské doby. A kdo si myslíte, že stojí před námi? No, já bych řekla, že jsou to tři císaři, ale jelikož se takhle ptáte, tak v tom bude nějaký háček. Je to tak. Dva císařové opravdu před námi stojí. A to císař Francouzův Napoleon a rakouský císař František I. Ta postava uprostřed, to je kníže Lichtenstein. Pravá ruka císaře Františka. A pokud chcete vědět víc, doporučuji tohoto průvodce, který mi byl velkým pomocníkem v orientaci na bojišti. Pokud plánujete pohodový výlet, plný krásných výhledů a dát si k tomu dobrou kávu a třeba se ještě něco dozvědět, tak si zajeďte na Slavkovské bojiště. My sami tady žijeme a při natáčení jsme objevili spoustu míst, o kterých jsme nevěděli. Děkujeme za zhlédnutí videa, nezapomeňte si zatrhnout odběr našich videí, já se budu těšit na shledanou třeba na nějakém tom zájezdě, mějte se moc krásně, na shledanou.